Děkujeme moc, jste skvělí. Na další písničku jsme si vzali teda ty lahve pivní, ale museli jsme sundat ty firmy, protože oni nás nesponzorují, tak co bychom jim dělali reklamu, že jo? Ale rekvizita to je. A písnička se jmenuje Aprílový sonet o tuzemských mudrcích. Tady Jani nám má k ní takové povídání. No, abych se neopakovala teda, ale víte, my jsme vyjeli po hospůdkách, hostincích a tak jsme jako poslouchali, co se tam tak děje. Pak jsme říkali vlastně, proč jezdit někde po okrese, když můžeme v Blovicích do Sokolky zaběhnout a tam se teda dějou věci, jak dáme 2-3 piva, všichni všechno víme, všechno umíme. No, takže v závěru písničky potom jsme udělali takový, no, v závěru bývá závěr, to je pravda. Takový výcuc, ano. Prostě písnička je o našem českém vztahu k našemu pivu.